Takže teďka začíná žádost, my ještě nevíme, teda oni ještě neví, že jsme tady. Já jsem hrozně nervózní. No, teda strašně nervózní. Tady jsou se Slovičku, tady jsou všichni, všichni natěšení prostě. Bude to neskutečný, tam sleduje Leňa. Videjko, tam nalítnem a požerem se. Jo! Tohle je příběh o nevšední mladistvé lásce. O dvou osobách, které se vydaly na svoji společnou životní pouť již na základní škole v roce 2005. I přes nelehké chvíle dokázali, že svoji lásku nikomu jinému nedarují. Odměna za tuto trpělivost se jim mnohonásobně vrátila. Je to pár plný štěstí, lásky, přátelství, laskavosti a pozitivní energie, kterou rozdávají kudy chodí. Někdy se ovšem naskytnou situace, kdy člověk může nepatrně uklouznout. No a právě v takovéto situaci se mladý muž naskytl jednoho sobotního rána koncem roku 2015 poté, co se líbil své polovičce, že přijde brzy domů. Neznělo by to až tak hrozně, kdyby tato situace neměla svoji opakovanou minulost. Já jsem měl být ve 12 doma. 11, ty vole, teprve. Nevíš, že mám telefon? Ty vole. 7 nepřijatých hovorů. Zpráva. Leníčko. Tak tohle byla tvoje poslední kapka. Ty vole. Musím zavolat. Lení? No ale já jsem byl jenom s Peším. Ona to čípla. Co udělat, ty vole? A tak se kluci snažili vymyslet, jak z této prekérní situace vybruslit. Nevím jistě, co se jim v tu chvíli promítalo hlavou, ale výsledek byl, však sami uvidíte. Na to už použiju asi jenom jediná větka, ale... Jo, nad tím teď celou dobu přemýšlím. Ty co čekáš? Ondra se spontánně rozhodl, že do toho, jak se říká, praskne. To ale ještě nevěděl, co nejen jeho toho dne čeká. Čau. Co tady děláš? Co se děje? Volala mě Leňa, je nasraná. Hej, já vím, nemůžu jít dom, nejde to prostě. Hej, nemůžu se něco takový plán. Jestli nám chcete pomoct, tak buďte v 5 na Svoboďáku. A ještě prosím, doma vyzvedněte ty věci, nějaký slušný košiluk. Neřešte to, jenom prostě si nám fakt chcete pomoct, tak v 5 tam, jo? A s těma věci na Svoboďáku a hned sebou, jo? Já to potřebuji vědět. Při cestě domů si Ondra uvědomil, že ke splnění svého cíle potřebuje kromě slušného oděvu a lidí vyzvednout také balíček, který si zhruba měsíc nazpět objednal. Požádal tedy svého kamaráda, jestli by se nemohl spojit s holkama a celou tuto záležitost mezi tím vyřídit. Dobrý, čau.
Pepi! Ty vole, co tady děláš? Čau, ty vole, čau, odkud valíš? To vohňa. Kam jedeš? Hej, dobrá. Máš zaší? Ty vole, kolo, vole, slapátku. Ty vole, mám pruser, potřebuji se co nejrychleji dostat do Brna. Nevíš o nějakým odvozu? Teďka? A co ten Mustafa tam? Co je? Joši, nejde vám to, vole? Ukáž, počkej. Já myslím, že vám to zdechlo. Já něco s tím je, vole, to je rozbitý, vole. No, benzín. Došel Kuwait. Poslo trýsky, vole. Chlapi, máte tady pilu, máte trošku benzínu? Benzín došel. Ty vole. Není. Ani zavolat bych si nemohl, Plasta, prosím vás. něco nabízíš, Vole, vole. Něco, pomal. Něco za něco. Tak kurva, pro tyho případě tady nosím ploskaňu. Kurva, jsi to řekl hned, vole, klidně celý den. Dík, tyjo. Mi nedáš? Tome, no ahoj, tady Ondra. Prosím tě, mohl bys pro mě přijet do Podolí? Je to fakt nutný. Jo, super, díky moc. Měj se zatím, čau. Happy, díky, mějte se. Čau, tak kam jedem? Nebo co se děje? Kámo, potřeboval bych co nejdřív do města. Prosím tě, no ale já docela spěchám, takže asi pojedem rychle a já tě můžu hodit akorát tak Jošovi na firmu, jestli chceš. V pohodě, Tome, aspoň tak, díky. A co se vlastně děje, kam spěcháš? Tohle, včera jsme to spíš totálně posrali a teď spíchám do města, protože... Jste se zase trochu zdrželi, že? Tak máš to. Takže proto tak valíš jako do města, jo? Jo, nebo já nevím, myslíš, že to je unáhlený? Tak nevím, a kolik lidí by ti to jako dělalo ještě potvrdit, vole. Právě, no právě. Jak dlouho to natahuješ? Ale něco napadlo, hej, půjči telefon, já něco vyzkouším ještě. Nazdar, kamaráde, tady Ondra. No ne, nazdar Onďáko, já nevěřím vlastním uším. Co děláš, Pepiku? Ale teďka si akorát procházím kolem klášteru a přemýšlím, kde asi skončím. Jednou jako mnich. Mám na to takovou otázku. Co na to říkáš ty? Kámo, co to je za blbou otázku? Takže mám, jo? Jasně, že jo. Léňa je poklad. Stejně bys to už žádná jiná nevydržela. To máš pravdu. Tak jo, Pepi, díky moc a já pak dám vědět, jak to dopadlo. Měj se. Tak zatím zdarec, čau. Čau. Nazdar. Ale co jste to tam včera dělali? Já jsem to včera strašně posral. Ty pěkný kreténi, ty vole. No, Tomu byli s Léňou a to nevím, jestli vyžehli to oba dva. musíme to teďka prostě napravit. Musíme se nad prsten. Musíme zajet k Adolčímu strejdovi. No ale tak my nevíme, kde bydlí. Tak ji zavoláme. Jo, máš pravdu, já ji zavolám. No ahoj Ady, tady Linda, můžeš chvilku mluvit? Čau Lindi, no mám trošičku na spěch, ale mluv. No prosím tě, trošku změna plánu. Ondra si u tvýho strejdy minulý měsíc objednal balíček, akorát by ho potřeboval už dneska. Bylo by možné to nějak zařídit? Jo, vím o tom. No strejda je zrovna na Havaji, ale teoreticky byste si to mohli vzít od něj zbytu. No a jak se tam dostanem? Paráda, dík a nebude mu to prosím tě vadit? No bude, ale já to s ním nějak vyřídím. Hele, musím běžet, tak ať vám to všem vyjde. Čau. Jasný, ahoj, tak děkujem.
Lidi, pozor! Kurva. Jsi v pohodě? Ej, kámo, mluv. Co tě bolí? Vstávej. Víš, co budem dělat? Komunikuj s náma, Pohodě. Jdí do prdele, vstávej, vole. Lidi, co budeme dělat? Nevím, tak jsem ho neviděla. My máme, dneska to asi nepůjde, my máme prostě teďka jiný plán. Jak pospícháte? Co děláš prdel, ne? Se nepodívej, vole. Ale nechci to odvést. My prostě teďka máme jiný plán. Ty tam dojde sám, ty tam dojde sám nějak, to zvládne. Ej, prostě do té nemocnice teďka nemůžeme odvést. No, prostě on to prostě rozchodí, Jak vidím, že je mrtvý. To rozchodí. Policajt já tebe zavolám. Máš prsten? Ten má na starosti už peši s holkama, takže v pohodě. Zdravím, děcka. Ahoj. Čau, bombo. Ivo, čauko. Ahoj. Že jsi včera chyběl. Hej, včera jsem to úplně posral, teďka mám průser. Hej, Iva, potřebuji co nejrychleji jít, prosím tě, do Brna, šlo by to? Jasný, valíme. Tak pojď, šup, jen. Ano? Jo, předám. Ondro, počkej, na. Halo? Hej, no nazdar žiťáku. Čau, Pavliku. Ty vole, psal mě Pepa z Tajska, že bude nějaká veselka nebo co? No, ale ty tam pozvaný nebudeš, vole. Počkej, jak nebudem pozvaní? Tu byste s Biankou museli, vole, opět pořádný vídeňský, vole, šnicle. Ty vole, klidně 2 nasmažíme, to si píše, jo. Hej, tak gratuluju, konečně do toho práskneš, kámo. Děkuju. Jo, tak jo, čau. Měj se, čau. Hej, díky, Ivo. Jasný. Měj se, čauko. Čau, Kamil, prosím, máte všechno nachystaný? Jo, všechno nachystaný, pojď. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do.
the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patrol, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Oh, I'll go get a ring, let the choir bells sing like ooh. So what you wanna do? Let's just run, girl. If we wake up and you wanna break up, that's cool. No, I won't blame you. It was fun, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby. Baby, just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby. Baby, oh, it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. This year's love it didn't last. Heaven knows it's high tide. I've been waiting on my own too long. And when you hold me like you, when you hold me like you do, feels so good. Tak jedem, ne? Už tak, jo? Losing all control, every dream inside my soul. When you kiss me on the midnight street, sweet me out.
Počkej, když jedu, tak mám to rozvypnout, no tak Kdo to teď dělal? no tak jo. Včera si vidím, ale... Tak na co čekáš? Já si myslím, že ještě si jdem znova No teďka celý, celý. Tak na to už kámo. Na to už... Na to už kámo. Prvně to... Tak na co čekáš, guré? Jsi řekl, jak gejů. A to týkáš, malé. Tata je, tata. Prosím, no včera teda, nebudeme o tom mluvit vůbec. Hej, Pruser, potřebuji co nejrychleji hodit do Brna. Já to bez... Taký klasický Ivo. Tady není čím! Ještě jak tu kafe, vole. Já nevím, včera jsem to posral. No to je na dlouhý vyprávění. Hej, potřebuji co nejrychleji hodit do Brna, co? Tak já tě hodím, no. Fakt? Tak pojď do něj. Tady zlička. Ne, já jsem včera úplně posral. Hej, Ivo, prostě Pruser, potřebuji co nejrychleji do Brna. Šup. Co? Ale ono by to bylo dobré. Já jsem se snažil, že jsem spal, ne? Ježišmarja, vole. Ještě jedno. Můžem! Hej, prostě, vy ho tam nějak otáhnete do té nemocnice, to nehrozí. Kurva. Kam než na kafe, nebo co? Terka má upozornit. A bude to dneska. On to rozhodí. Prostě my máme dneska jiný plán a... Já jsem myslel, že se tak natočí. Co teď? Tak můžeš, Vrby. Pojď. A tady na té čáře to... Zeru na něho, vole. Já mám tady 5 kilometrů, já musím běžet, vole. To jenom prostě se nám fakt chcete pomoct, tak v 5 tam. Jo? A s těma věcma, Svoboďáku a Andry sebou, jo? Já to potřebuji vědět. Pojď, čau. Stalo, já to musím vědět. Andry sebou, jo? Čau. Já to chci vědět. Můžeš. No a kam vlastně, nebo odkud jedeš? Odkud jdeš? No ty pičo. Jedna teď. Teďka dělej. Lidi, pozor! Tak ještě co? Můžeme, uděláme to ještě jednou. Nejde tam někdo. No, dobrý, můžeš. A nejde někdo po příchodě? Vyzkoušej si ho, dělej. No tak, vyzkoušej. Lidi, pozor! Já jsem se podívala do toho. Předtím to bylo lepší, protože ty jsi to na nás zavalil, abyste to nečekali. Dívej, chuligán, jak jde. Hej, Peši, musíš nás vidět si tak, jak předtím. Jo. Dobrý, to může. Počkej, jak jedu auta, tak já nemůžu před něma zabrzdit, jo? Lidi, tak si ho taky vyzkouš. Já zkusím, dělej, vyzkouš. Lidi, pozor! Je
si vždycky a vždycky to zatnu zuby. Dobrý, serem. Janek to posral. Auto, počkej. To ne, zkus ho hned. A tak jako co je? Já se nemůžu soustředit, ale ne. Kde se stražený? Ty musíš běhnout pod auto. Proč mám běhat, ty vole, když Teď. Ty vole! Tak jdem, ne? Tak dělej, co se řektáte? Jdem všichni, ne? Ty vole! Dobrý. Počkat, to čekaj. Počkat to. Hej, právě proto teďka musíme napravit. No nazdar. Přestaň, Terko. Já vím, že jsme kreténi. Já to vím. Prostě to vím. Není? No ale já jsem byl jenom s Peším. Co? Ty ona to čípla. Co budu dělat, jo? Co mám říct teďka, vole? Co mám říct? Ne, dobrý, jak potom začne volat bláže. Myslím, že vám to zdechlo. Já to vím. To dobrý. To je, když se nikdo nepasuje. Trýský výhrávky.